Já jo, jak bys odhodnotila dnešní šlechtičku? Je to dobrý? Co? Jo. Je jo. To bude ale šlechtička tohleto teda. To si maminka pochutná na tyhle ty šlechtičce, že jo? Že to je šlichta všech šlechtiček. Chutná moje šlichtička. Pálí to. Pálí to a je to dobrý, to ryzeto zeleninový. Strašně. Ty jsi to skoro všecko snědla. Jak to? Já nevím. Je tak chutná? Strašně. Jo?